Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 65. 3. 73. 45. 38. 68. 21. 27. 39. 30. 14. 51. 13. 31. 66. 56. 43. 57. 69. A číslo 41. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 5, 6, 1, 9 a 5. Všem výhercům gratulujeme.